No, říká se tomu sociom, že jo? Že se pohybuješ takovým nějakým prostředí, jo, kde hraješ nevědomou třeba i roli pro ty ostatní. A když tu roli chceš změnit najednou, tak oni ti to jako nechtějí dovolit, protože jsou tak zvyklí. A je to taková zvláštní, jsou to třeba lidi, kteří ti vyprávějí, že mají nějakou nemoc, takovou stabilní, chronickou, ale na dovolené ji nemají. Odjedou na dovolenou a celiaky je zmizí. A vrátějí se zpátky a znova mají ten problém. Že to je tam ukotvený jakoby v tom prostoru. A proto se používá ten výraz serendipity, že uděláš něco nečekaného, neobvyklého. To vykolejení z těch obvyklých schémat, které někdy je dobré vyhořet a tak dále, že jo? Protože tě to vykopne a tím tě to krásně, ti to jako otevře ten prostor určité improvizace, něčeho, co musíš v tu chvíli připustit jako určitý proud života, a to je perfektní. Takže v tom to je pochopitelný, že člověk, když odjede z toho prostředí, tak to popisuješ přesně, přijdou jiné myšlenky. A hlavně lidi tě vnímají jinak, máš tě neznají. Přicházíš mezi lidi, kteří o tobě nemají žádnou představu, kdo seš, co seš, co máš dělat. A to je ohromně úlevný.